Takže jsme škola spíše takového rodinného typu, takže počet žáků se pohybuje kolem 200. Má to velké výhody, neboť všichni učitelé, vychovatelé znají každého žáka osobně a zde právě bych řekl, že takové ty negativa, anonymity zde u nás nejsou. Třeboň je město, které má 8 000 obyvatel, je město, které je uloženo v překrásné krajině Třeboňska, je hojně navštěvováno turisty, je zde ideální terén pro cykloturistiku, dopravní obslužnost Třeboně je dobrá, velice atraktivní se oblast Třeboňska stává také na podzim, kdy probíhají rybářské žně, kdy probíhají výlovy rybníků na Třeboňsku a toto je velmi často navštěvované návštěvníky jak z celé republiky, tak i ze zahraničí a zde právě sledují takový ten tradiční způsob výlovu rybníků. Těchto atraktivních výlovů se přímo účastní naši žáci, kteří se zapojují do výlovu a zde vykonávají i svou praxi.